Do Volyně se sjeli špičkové amatérské divadelní soubory z celé České republiky, aby ve dvou prodloužených květnových víkendech předvedli to nejlepší, co letošní amatérská scéna nabízí. V sále Na Nové se totiž konal druhý ročník celostátní přehlídky amatérského činoherního a hudebního divadla Divadelní piknik Volíně 2013. Ale nejen divadlem je živ neprofesionální divadelník. Poprvé se ve Volíně koná také Burke Cup, soutěž divadelních týmů v disciplínách inspirovaných slavnou volínskou inscenací Podivuhodné odpoledne doktora Zvonka Burkeho. O přízeň lektorského sboru v roli odborné poroty se v celostátní přehlídce ucházelo 17 souborů. Druhý ročník divadelního pikniku Volíně 2013 uspořádalo Národní informační středisko pro kulturu Praha, útvar Artama, za finančního přispění Ministerstva kultury a ve spolupráci s městem Volíně, volínskou kulturou a divadelním souborem Piky Volíně. Diváci měli možnost zhlédnout v sále Na Nové například skvělou inscenaci Kytice divadelního souboru Korex Prahy nebo hymnu Aneb Urfidlovačku divadelního spolku Ždár ze Ždáru nad Sázavou. Letos se celostátní přehlídky zúčastnilo 17 souborů a vlastně samotné výsledky, kdy 5 souborů bylo nominováno a 4 doporučeny, jasně hovoří o tom, že letos ta úroveň byla mimořádná. Slavnostní ukončení divadelního pikniku a ocenění souborů v letošní celostátní přehlídce se uskutečnilo v příjemném prostředí městské plovárny. Porota udělila řadu čestných uznání a cen a do programu Jiráskova Hronova doporučila 4 inscenace. Ocenění nejvyšší, přímou nominaci na Jiráskův Hronov, si z Volině odvezlo 5 divadelních souborů. Divadlo Korek Praha za Kytici, divadelní spolek ze Žďáru nad Sázavou za představení hymna aneb Urfidlovačka, divadlo Points Prostějova za Testosteron, Přerovské divadlo Dostavník za Maškarádu a Teatr Hrobeso Praha za inscenaci Srnky. Tak já bych chtěl předeslat, že je to vždy závislé, co amatéři v České republice zkoušejí ve všech krajích a na základě krajských přehlídek, regionálních přehlídek vzniká určitý množství kvalitních inscenací, které pak odborná rada doporučí na národní přehlídku do Volině. Atmosféra volínského divadelního maratonu byla podle účastníků úžasná. Ve Volině mají zkrátka pro ochotnické divadlo pochopení. Já jsem ráda jezdím určitě. Volině je opravdu kouzelné městečko. Jsou tu velmi vstřícní, příjemní lidé a samozřejmě i divadelníci, kteří přehlídku organizují přímo tady ve Volině. Tak já jsem ve Volině poprvé v životě, jsem také poprvé na vlastně celostátní přehlídce činoherního a hudebního divadla. Musím říct, že jsem tady strávila velmi hezké 4 dny. Ten program byl velmi, velmi nabitý, líbila se mi představení, některá samozřejmě méně, některá více, ale za co jsem asi nejvíc vděčná, mohla jsem se zúčastnit vlastně rozborových seminářů o těch inscenacích, mluvit o tom, jaké to bylo, jakých chyb se divadelníci dopustili, co udělali dobře, protože když je Jiráskův Hronov, tak já vůbec nemám šanci, abych se právě těchto diskuzních klubů zúčastnila, tak to pro mě bylo velmi přínosné. Je to veliký. To každopádně, my jsme na národní přehlídce poprvé za 160, skoro 170 let existence souboru, takže to cítíme jako velkou prestiž, zároveň to cítíme i velice silným dojmem tím, že reprezentujeme nejen plzeňský, ale i karlovarský kraj a je to všechno jedno veliký citový vzplanutí a ještě se s toho budeme určitě dlouho probírat.